chwili mam za sobą 15 setkanie w ramce Smart Network. A kromie tego, że mam swoje firmy techniczki, a tak w ramce klubu Smart Network się staram o klubu B2B, a biznes jako manażerka na ProBrnu. A teďka můžu s klidným svědomím říct, že díky tomu těm 15 setkání mám za sebou víc jak 150 kontaktů, které bych normálně nikdy nezažila. Přineslo mi to nějak v rámci klientů, tak ale samozřejmě poznala jsem spoustu zajímavých lidí, kteří mě obohatili život i soukromně a samozřejmě i v rámci nějakého vzdělávání. Co se týká Smartu, já jsem si ho vybrala z toho důvodu, že jsem měla možnost se podívat i do jiných klubů. A zde opravdu vidím velkou profesionalitu a hlavně díky tomu, že se zde fakt točí lidé, ať už zůstaneme členové, tak vlastně slušnou databázi kontaktů, které v tuto chvíli už mám pro své podnikání.